a páni, Jan Kraus. Děkuji. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Tak asi jste si všimli, sociální demokrati mají po sjezdu, zvolili víceméně ty, co tam přijeli. V těch funkcích, co přijeli. Zdá se, že se sociálníma demokratama jsou v zemi nejspokojenější, hlavně sociální demokrati, pak už asi nikdo jiný. Mě tam fascinují ty kluci z Prahy, ty by možná některý měli být spíš ve vězení než v politické straně. A oni organizují dokonce i to, kdo má být zvolený a kdo ne, no to tak chodí. Tak já nevím, kolik těch sociálních demokratů je v té straně, asi 20 tisíc, a podívejte se, jak obsadili zemi, no. Můžete si udělat svoji stranu, vám každý řekne, je to pravda, ale co mě tam fascinuje už 14 dní, a dneska to vyvrcholilo, je ta hra s tou cenou těch mobilních datů, mobilních telefonů, tedy abyste rozuměli tomu, kolik vás stojí to, když si něco stahujete z internetu nebo komunikujete na internetu. Tak asi víte, já jsem tady o tom mluvil taky, my to máme velmi drahý, ty ceny. A teď se jednalo o tom, proč jsou drahý, a Sobotka před sjezdem sociálních demokratů a před volbama řekl, že se na to podívá. Dokonce toho ministra jednoho vyhodil, toho Mládka, protože ten se na to podíval blbě. A to, aby jsme věděli, kdo nám tady hlídá teda prachy za telefony, aby jsme věděli pak, koho volit. A máme tady takový fantastický úřad, ten se jmenuje Úřad na ochranu hospodářské soutěže, sídlí v Brně. A ten řekl před 14 dníma, že to je všechno regulérní, že se s tím nedá nic dělat. Ten má totiž na starosti hlídání toho tržního prostředí. Ten řekl, že bohužel je to všechno tip-top. No, po týdnu potom, když Sobotka vyhazoval ty ministry a tak dále, tak řekl, že to není tip-top, že je to blbý, že ty operátoři skutečně ty ceny drží vysoko, ale že bohužel tenhle úřad s tím nemůže nic dělat. Fakt ne. No a dneska máte plný internet toho, že ten úřad řekl, že se na to podívá, že takhle to dál nejde. A kdo vede ten úřad? Petr Rafaj. A kdo to je? No sociální demokrat. Čili, pane Sobotko, přestaňte s náma hrát ty blbý hry a zevněte to.